Co všechno v dnešním díle uvidíte? Dobrý, tahle část je volná. Jdeme sem. Spawner. Na pavouky. To sem. Tak tady ta rychlosti osvítit, šup. A už jdou po mně. To sem. Fuj. Ha. Mechy. A štěstí ta pavouce jako nic nedělá, ale teda i tak. Já jsem se takhle pavoukám. Berem železo. Jinak nic, a můžu se tady zbavit zbytečností, tak. Ještě jsme se něco přidali, když možná ten. Berem železo. Počkejte. Tak. A tady... Tak čau, tady je tady Michal, vítám vás u 151. dílu mojí nekonečné série a v tomto dílu, jak jste možná poznali z názvu, tak budeme dodělávat ještě nějaký resty, co tady mám, tady na papíře napsaný, kolik jich je, 5 souřadnic, takže na který si dáme teďka v tomto díle port a jsou to souřadnice, kdy jsme byli branchlinovat jednou, bylo to nějak na začátku února, tak jak jsem musel skvinovat ty souřadnice těch jeskyní, kam jsem říkal, no spíš psali, to bylo v timelapse, tak jsem psal, že se na Bůh ti nikdy podívá, tak ten den právě dneska nešel, tak jo, čili já se asi můžu pustit stopky, dneska máme úterý 5. července, teďka je 1 hodina odpoledne, tak stopky běží, tak já jsem prostě hrál za kamerou, vidíte, že tady je dokonce ještě tady ty cedulky, či já ještě smažu? Jo. Yeah. No, proto si zajdu potom. Tak, ještě ty cedulky smažu a teďka si... jdu ještě dolů pro to dřevo jedno. Jak vidíte, říkám, vůbec jsem hrál za kamerou, inventář jsem se neklidil, bohužel nebyl čas. Hrát za kamerou, byl jsem pryč. Takže... no, už jsem tady a točíme další díl. Já to teďka v rychlosti si skočím vyklidit, udělat všechno, připravit se, ať můžeme vyrazit. Určitě si vezmu nějaký perly, určitě si vezmu nějaký jídlo, co se ještě můžu vzít. Jinak chtěl bych vám poděkovat za ohlasy k minulýmu dílu, kdy jsme tam, byl ten speciál, jak jsme stavili tam ten strom. Ten díl má v aktuální době asi 8 majků už, tuším, a něco kolem, no, teďka nevím přesně, kolik tam je zvídnutí, to je jedno. Takže za to bych se vám chtěl hrozně moc poděkovat, počkat, jenže vyportuju tu jednu. Tak, ať jsme nepletli v inventáři. Vlastně to ten cooldown udělalo na tom stacku, všimli jste si? Když jsem hodil tu peru, že to cooldown dalo tady na ten stack. Tak jo, no to je jedno. A jinak ještě v tu středu, jak jsem točil ten díl, jsme stavili ten strom, tak zároveň šel na Optify na verzi 1.10.2, takže už jsem upgradeoval, vidíte tady, že mám verze 1.10.2. Taková zvláštní verze, no, docela zvláštní se to čte. Je to tak 1.70, to je docela podobný, tady to jedna, jako je to 1.10.2. Na verzi 1.10.1, která je vlastně předchozí, tak na tu vůbec Optify nevyšel, takže na tu jsem ani nehrál. Upgradeoval jsem s tím až takhle na 1.10.2. A co budu chtít, takže uklidíme ty cedulky a vezmu si tady jeden krafťák, dvě truhly, mám nějak moc truhel. Dvě truhly si vezmu, co si ještě odsaď vezmu? Odsaď už asi nic, co? Počkat, nějaký tyčky tady mám? Ne, mám. Tady si musíme ještě skočit pro tyčky. Takže, tyčky. Jasně. Jasně. No tady jako příhadu pro případnou zajícení. Já tohle jdem, nevezmeš to, tady to. Jasně, takže... když opracuju tohleto, kolik mě to dá tyček? Mě to dá... hodně tyček. Takže to si nechám, a popřípadně si šel jako vezmu tak dřeva. Teďka skočím dolů uklidit to listí. Já myslím, že v tomhle patře, ne? Pokud se nepletu, tak by tady mělo někde být. Tady to není, že by to bylo někde tady? Ano, tamhle. Tady je... to nechci 9 FPS, co to je zase? Je, tady je bordel.
Tam, že tady mám takovou bordel trhu, ty vodě. Jo, tady mám nějaký jabko, kytky. Proč vůbec sbírám kytky? No, to je jedno. Jo, počkej, ještě jsem tady. Tak, nemám žádný... Jej. Buk. Dobre, nemám žádný točky. Tam zůstává ta potvora, počkejte, tak? Dobre. Pojď se, jsme tady připravený. Nemůžu jít, no. Panečně. Nyní bych se mohl jít, no, viděli jste to? Dobrý buk, co? Ale tě máš dolů. Hej, proč tady má 5 FPS, jako já vím proč, už tady protože jsem tady ještě blbý porodnice. Sakra, ty hodila, hej, já jsem neměl taky nastavit tak velkou. Má chyba, má hodně velká chyba. Tak, jsem uhlí tady. Hop. Nic nikdy neměl stavit tak, sakra. Tak, to je spustí přesně tak, takže ho. A tohle můžu zavřít. Do HS, snad až se to... Až odsaď odejdu, jak už tam bude v pohodě už. Jo, počká, ještě mám... Ale... To mi říkal, ty jo, kam se ty zvuky podělí, oni se vlastně vypnuli. Tak jo. Zavři se. Aha, ona ještě no, co? No tak já se ještě můžu vyspat. Teda než půjdeme. Já tady, jak mě jako docela vadí, ty vodě. Tak to je docela v pohodě, ty vodě, jak mám přes 20 FPS, tak jenom, že takhle. 15, 13, 9, no. Jsi příjemný, hojí ta porodnice mi tam hrozně moc, ty krás. A bože, co mi nechce. Protože bych se tam ani k ní pořádně nedostal, tak tam je bez ničeho. Nekám třeba 30, tak jako, co to je už, tohleto. No nic, tak já jsem asi jdu portnout, takže to je, takže jdeme asi na první, což je typ... Goro... 488, chodit se mi tam fakt nechce, takhle zjistíte proč. Minus... 2000... Počkej, já se chci ještě právě, v jakým směru to zhruba je. A je screen. Je to zhruba... Máme tu je teda takhle a potom tak. Říkáte nějaká blbost, ne? Kudy to je? Tam tudy ne. Oboji musí obět, jak X, tak Z musí klesat, no tak. Já se kudy má to může být, no to je teda dobře daleko. To je jedno. Tp. Goro. 488 a minus. 2162 29 minus 1745. Držte mi palce, ať neumřu. Je, já ještě nemám jídlo vlastně. Ještě jídlo, teďka na to koukám. On se nakážu, jsem si, že tak potom zapnu písmu, to je to nejmenší, ale... Nechtěl bych se, takže já si jdu pro jídlo ještě mám. Dobrý, to mám. Ještě v rychlosti jídlo si vezmu a budeme se moc portnout, si potom portnu rovnou ze skladu. To je tak. Tak. Čiž, díky těm lagům, ty jako s 8 FPS kama je blbý chodit jako s 8 FPS kama. Proč já tu porodnici stavím tak velkou, může to mi někdo říct? No, to bude stačit. Tak ne. Tip. Na. ...29... ...745... Aha, tady je mínus, ty krásu, už bych to měl blbě, hele. Už bych to měl blbě, tady ještě chybí tohle. Mínus. Je to mětlo. A jsem... Kde jsem? Ty jsi asi si souřadnice napsal blbě. Ne. Mínus 2162, to zhruba jsem. Jdete sem. No ještě, že mám tak rychle krumpáš, ty krása. Minus 2162, 29. Ty já si asi ty souhranice napsal blbě, že v tom případě...
Blbl všechno. Heplost. No ale jsem tady. A generace, no, i kdyby se změnila generace světa, no tak by mi to mohlo být jedno, jakož já už jsem tady ty junky měl načtený, tak what the fuck, kde to jsem zase? Co to je zase tady to začít, tohleto? To jsou tady nějaký cheaty připravený, já už tady vykopu to železo teda, no. What the fuck? Ale fakt? Přísahal jsem to viděl tady ty souřadnice. No tak já nevím, si teďka mám zkusit nějaký další. A jsem se třeba vrátit někdy, nebo... Tak já zkusím ty další, počkejte. 2129... No, jsou to ty souřadnice, no tak ještě tady nebyla tam někde láva. Je hodně rychle umřel. Tak zkusíme další, kde je. Minus 2608, 43, minus 1640. Krumpáč. Fuu, a tady už jsme, hele. Tady už jsme. Někde. Tam koukám nějaký důl. Tady je důl. Mám tam nějaká chodba ještě. A jo, tady je důl. No a tak. Fú, ty krása, jak jsem, teďka jsem se teda dobře tak jak tam byla ta láva. Tak jsem se zaštěl jako tady ty potvory. Já jsem říkal, to tady nemělo. Teď říkal, to tady dělám klíčem. Není ten toho svítit rychlosti. No to nejdy mysleli, to je villager. Oni vypadají docela stejně, takže... Fuuu, ty ještě teďka mě uší srdce. Oh, za to creeper. No, nic zase nedostane, takže tady to je zatím v pohodě, ještě jdu tam nahoru. Jo. Já nemám šutry. No dobrý, mám šutry vlastně teďka. Jak jsem se tam prokopal úplně někam do háje. No spíš spawnul jsem se někde v háji. To by mě teďka zajímalo, co tam bylo. A by bylo přísaha. Že to na ty souřadnici bylo, asi když tak udělám za chvilku střih a podívám se, až třeba tady to doprojdu. Kam šetil jsem, tak jsem se ty čarodějnice, tyho tam prostě a mě vyleze taková baba. Nebylo to příjemný. Skladně vám pište, kdo se třeba taky lekl. Co, aby mě to zajímalo. No, tady nic není už. Já vezmu ještě tohoto uhlí. Papa. Blbá. Creeper. Koukejte, jak umře. No, jaká za ní neumře ten blbý. Aha, já jsem se říkal, co se s tím šípem stalo, že nějak divně modlí. A ještě tady někdo jsou. Ještě stále slyším, takže tady to zacpeme. Já i kam to tam zdal. Tak. Kam si vykopu to zlato, nebojte. To tady jen tak nenechám ležet. Kdy? Tak, tohle zatím máme nějak pročištěný, jakž tak. Tady další zlato. Ne, to je jedno to samý. Tak zmatený. A to už jsme si asi u mě zvykli. Tak, za to berem. Tady vezmeme železo. Máme do výpalovny zase něco. A taky výpalovna pracuje, když už tam je postavena. No víčka o prázdninách, to bylo 2 roky, co jsem ji stavil. Ty krása to letí. Tak, tady nic není, dobrý, tahle část je volná. Jdeme sem. Spawner. Na pavouky. To jsem. Tak tady ta rychlosti osvítit, šup. A už jdou po mně. To jsem. Fuj! Ha! Mrchy. Tak štěstí ta pavouce jako nic nedělá, ale teda i tak. Já to jsem se takhle pavouka. Berem železo. Jinak nic a můžu se tady zbavit zbytečnosti, tak. Ještě jsme se něco přidali, když možná ten... Berem železo... Počkejte. Tak. A tady je konec, výborně, čili ta část je prosvícená, jdeme tam dozadu. Pořád něco mám vyfocený, takže...
Když já stejně asi nikdy potřeba nebudu, pravděpodobně se sem ani nikdy nepodívám do toho článku. V jaký jsem třeba vůbec biomu teďka? Jsem v poušti. Takže dáhle si hodně dálká poušť, je to teďka vůbec nevím, jestli tady někde nějaká pouště, nic mě nevím, jsem docela teďka zvědavý, jaký pozici vůbec od baráku jsem, jaký směrem je třeba vůbec barák. Vůbec nevím teďka, jaký směrem je barák, ale my to jsme našli, jasně, a tady jsme nebyli. A tam teďka půjdeme, co do prusku, máme tohle, šup. Mrcha! Mrcho! A ještě nejde ani hitovat. A ještě, že aspoň umřu. Že mám aspoň takovýhle meč, ty krásu. Láva. Ty, proč tady mám 17 FPS, je dobré, už to asi jde v pohodě, ale... Nemám, proč tady mám zase 17 FPS. Dalšího slyším. Ale vůbec někde se topí asi v láve. Je! Mrcho, mrňava. Tak teď jsem to dělal dobře teda. Kurva, kolik jich tady je. Tam bude spawn někde. Ještě tady ty mrchy mě tady strašej, hop. Tady to jdu zazdí, tady se mi to nelíbí. Tam jich bylo hodně. A já tušil, že z toho směru přijdu, ale tak jsem se hrozně lekl. Fuh. Ten Minecraft je hrozně strašej do náhrad, co? Dalšího slyším někde, ale tady... Buď to jde tady za šutrama je. Já jim počkat, tohle nechci. Je poblíž, aby ho docela rád sundal už. Tak. Když se mi za chvilku zaplní akorát inventář. Je, tady to je velký ještě. Fuh. Tam dolů to nechoukne, kdyby ti posvětli tady ten vršek. Dám vstupovat takhle po vrstvách, jak to je. Tak, počka tady. Tak, a už se jsem, teď mám... A dobrý, tady se takhle obejdeme k té hlavě, až to je dobrý. Tady se dostaneme takhle okolo. To je dobrý. Tady nejsou tam dvě možnosti, kudy mají. Kdyby se nevěděl kam dřív. Aha, ale předtím tady něco je. Tam je, že jo, ty lávy, já nevím, jestli potom... A jaká byla docela ráda, ale... Tak. Potom si asi dáme polž zase na tyhle ty souřadnice. A výborně, tak takhle to vede nádherně úplně. Takhle to je úplně nádherný, když to vede takhle, že vlastně se nemáte jak ztratit. Tak, všechno jsem sebral, jo. Tam to si jenka vezmu, tady jenom hodíme ještě torčko, jestli tady nic nenaspawnuje. Má docela tma ještě, ho. Dobré. Tady. Tady. Kde to jsem? A to jsem se někam prokopal. Je, tam je creeper, počka, tak to ne. To nejdřív eliminujeme. Mrtvý. A já sám můžu furt skočit. Nice, pojď na železo, dobré. Osvítit nahoru. Ať nám nic nemůže přijít dozad. Tak, to nám na tady ten pousíček bude stačit, dobrý. Další, pojď. Je tady to velký. Potom ještě musíme vlastně k tý lávě, to ještě vlastně železo, co? To je další zombík, tady jsou za mý zombíci, ty krása. Tady nic jiného není. Kala to. Musel mě ještě jednou hitnout, že jo, nemohu umřít. O vteřinu dřív, aby mě nestihnul hitnout. Ne, on si prostě ještě musel vystřelit. Tak. Kam jsem se to tady prokopal?
No nic, počkat, takže tady to je takový už prosvědlený, takže nechci, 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 nechci. Dobré, jdem dál. Už tady je. Tady to ještě hodně. Už to moc toho tady je. Skopeme všechno a pak když tak proto zajdu dolů. Jak mám dokopu tady to uhlí, já se beru si ho, tak jdu ještě nahoru k té lávě, protože tam bych mi nerad zapomenu cestu. Kudy se tam jde. Tak. Ještě jedno. Ještě tam je dobře. Tak, teď už to je snad všechno. Co má tady ty? Želízko si skopnou, dobré. Jo, kudy se nám šlo teda? Ještě jenom zahodíme tyhle ty bloky. Říkal, bylo někde... Tady myslím, ne? Tady jsem někde propadl dolů. Kud se nepletu. Ty, kde jsem to propadl? Tam. Tam je. Jo, tady je. Tady takhle jsem propadl. Já ty stále, já to jsem ještě nechám, děkuji vám se. No, to ještě jsme se tam vrátili. Tady to je fakt hodně. Tady je hodně žlutý. Ale to nedošel nahoru, abych se tam vykopal všechno. Tady je zombík. Prvnávě, pojď sem. Pojď sem. Takhle nemůžu jít tomu cokrát, pojď sem, blbé. Aha. Máš smůl, kam jsi kapal. Tak. Tak, pojď, tu tady hodně železa, tady to bylo tak 13 ještě vedle sebe. Tak, pojď, ještě tam je to jedno, dobré. Mě zajímalo jenom, kde se on přišel, asi dáme ze zhora, co? Skopni se. No, tam je stejně ještě nahoře, takže... Si nemusíme postavit soup. A dobrý, už to máme. Přišel se tady vážně ze zhora, takže já tam jdu ještě podívat rychlosti. Tak. Jau. Kam to dost. Zase někam zapad. Tady jsem ještě dokonce nechal železo. Ty vole, já se nahoru nedostanu nebo co? Jsou tady ještě nahoře, blbci, počkejte, já se na ně jdu. Jdu si pro vás, hoši. Jděte sem. Aha, tak tady nic není. Dokonce ani žádný surky tady nejsou. Ale jo, jsou tady železo. Dobře tím mi přehlíd. A no, klasika, kupuju si torč. Čili vlastně dobrý tohleto, takže jdeme sem dolů zpátky, tak a tady jsme se někde, tady je sloup, OK. A další zlato tady je. Že okamžitě kopeme. Já jsem tam vlastně ještě nebudu tý lávit, co, takže tam ještě musíme stejně zpátky. Jo, tady je redstone, to je hlavně zdravý, kolik ho budu mít. 46, no, není to zase tolik, zlato, železo, tady to je ještě hodně, tady to je ještě hodně velký, ty krása. A ještě teďka odsudu zpátky nahoru a no to přece jenom ještě furt nebudu ty lávy. To kvůli čemu jsem tam především šel. Kdy tam bylo ještě myslím ty lávy někde železo, ne? Měl jsem chtěl zacpat tu lávu a... Skočit si proto, tak pojď. Nikde tady prohlídnem, ale tady už nikde nic není, tam někde tady zhora jsme předtím přišli, takže to je dobrý, furt aspoň jak tak švím kudy má zpátky, tak už samozřejmě trošku, než tady bude tma. A hodíme trošku, než bude tma. Tak pojď, odteď. Chci železo, už si na ně chystám krumpáč. Já tam to ještě někam vede.
Kam to tady vede? A tak tady nic není, ne? Až, no tady nic není. No myslím, že železo to tady bylo takhle u lávy. Někdo by se třeba na to železo vykašlal, já ne. A jdeme zpátky dolů. A nahoře se tam byli, tady tak. Tu jsme jenom kopali surky. Jdeme zpátky, takže ono můžu se skočit tady. Přeneším kam dřív, asi bych nejdřív podal tady tu lávu, co? Tady dokonce koukám, jí voda prokypuje. Jaký je schválně tady to třeba úrovně 11? Wow, tak to je hodně nízko už. Ale láva. Schválně zkusíme prokopat malinko dozadu. Co tady něco je? A tam je teče voda. Tam se ještě jde. Tam je další za to. Tam se ještě jde dozadu. A nejdřív se zbavím ty lávy, co mám tady poblíž teďka. Já jsem že hlavně vyteče. Tady nevyteče, tady. Tady vyteče, sakra. Zavřít. Byli jsme to. A ten mending na tom páči je docela dobrý, ty vodě. Vlastně se mi furt opravuje ten kumpáč. Je dobrý. Tak, voda věc to. Tady tež něco je. No, je to tady ještě hodně, ty vodě. Myslím si, že na dnešek máme práci určenou určitě, možná i na příští díl, uvidíme, jak, jak se to protáhne nebo neprotáhne. Sakra jsem zrovna, ale dobrý, on to takhle steče dolů, takže to je dobrý. On to akorát dál steče, nespáchne torč, no tak to je pohodě, že to nespáchne ani jeden torč. Tak, tady to polejeme, ještě tu lávu, ten si ho za to, uhlí, železo. Takže tady tam zničili tu lávu, to tady osvítíme. Nechtěl jsem, aby se rozlila. Tady? Ano. A co tady to? Dobrý? Dobrý, všechno máme. Za to. Tady to bylo asi jedno naleziště uhlí, co? No vlastně, to je jenom jedno naleziště. To nebude takhle blízko sebe. Když bylo by to dobrý, aspoň by jsem... A další za to jsme našli díky tomu uhlí, to jsme vlastně díky tomu nevytuhli, jak bychom ani nenašli. Tohle tady, tuhle tu jednu rudu. Rudu. Hezký název je takový divný, to orečko, už jsem se ani popravdě zvyknul víc. Používat pojem orečko než ruda. Zvláštní. Tak. Tady ta... Čeká, já ty projdu tamhle, ty jistky něco byly tamhle zvládnu. Něco mám, jestli já mám ještě tady potom z taká půl, takže to je dobrý, to tři máme dost. Dobře, už zase ale, že mi dochází. Takže jedna voda zastavená, jdeme na další. Ta teče vodka, ta teče se někam úplně zháje, co? Jasně. Naštěstí ne tak daleko. Tady něco. Prosím, konec, sakra. Tam ještě skoro to navíc, tak pozor. Ach jo. Čekat. Vedle, ty vole, jsem se netrefil. Není to pryč. A my jsme blbý, on se netrefil. Píš za sebe mě se hodně toho zombíka, ty jo. Než těch skeletonů. Těch skeletonech aspoň vím už. To zombíko ještě nevím kde. Tak. Tady něco je? Jasně, tady jsme se dostali tam. Tady jsme byli předtím, ne? Tam jsme se myslím prokopali. No je to tady hodně velký ještě. Hodně velký, hodně surovin tady je. Už mám ještě místa v inventáři, no ještě dost. A ještě můžu kopat. Nechci, aby se respawnulo. To by bylo škoda. Je to pejo, jsem si říkal, to tam je na té štině. Tam je to někam vede nebo ne? Ale musíme podívat, jestli to někam tady vede nebo ne. Ale tady nějaký jezero, hele. Teoreticky něco mohlo být. Za to? Prostě to odkopu, abych ho viděl.
A nepřešel potom cestou zpátky. A tady? Něco je? Tady něco je ještě, hele. Jdem tam. Neohrožení se popuštíme dál, tady je to, pojď sem. No pojď sem, kámo. Ty já nesnáším, jak takhle chodí od té 1.9, či od jaký verze to je. No nesnáším, blbě se zabíjej. Ačka, tady to jsou, čím ať mám další místo. Uvolňuje jsme aspoň další sod. Spolu se tady nemůže nic spawnout, už tady teče ta voda. Nebo já nevím, jestli si můžou, ale hodně si myslím, že nemůžou spawnovat, ne? To tady to je dlouhý. Proč je ta chodba tak dlouhá? A ještě nám byl ještě trku, zvanku. No, skvělý. Co to je teďka, proč mám 5 FPS? A důl. A ten si necháme na někdy jindy. Tak dlouhá chodba nakonec vede k dolu. Káže je tady tu úroveň? 18, jo, tam v tom dole by to rozdíky, jaký by to mohly být nějaký dia. No, žádný další zlato není, že nic. Co myslím, že to nebude jako s tím uhlí, že tam bylo to zlato. A říkám, ten důl si zase necháme na nějaký další díl. Jenom pocit, že v dole jsme byli teďka celkem nedávno, že... Důl si nechám zase na někdy příště, nějaký další příští díl. Ale ještě ho teďka obrázně, jak bych se tam někdy chtěl podívat, že... A možná za 3 týdny, nějak, že bych ten díl začal točit zase s dolem. Teďka jsme tady v jeskyních, takže do důlu nechci. A to nepočítám, že jak jsem se portnul, a ty jsou řadnice, je tam potom ještě na druhou stranu byla další chodba, tady to je furt jenom ta jedna. A kam to vede? A už mám plno. Takže nejprve budeme vyhazovat mob dropy, teprve potom se budeme craftit boky, takže šipy. Tak. A já tady jenom zahodím aj ty kosti. Pak budeme craftit bloky a pak teprve budeme dělat první základ, až to bude vyloženě neúnosný už. Takže to furt ještě dá. Headstone. Jo. A plno, takže... Něco vidíme. A jenkrát ti bloky ty. Ty iron ingoty mě tady docela vadí, to zabírají místo. Jo, mám vlastně odkaď, ty mám vlastně z toho spawnu, co? Tak. Tak to, máme z takovou bloku, zatím si zbytek necháme potom na případný dodělávání, torčí si nechám. Kolik ho mám ještě z tak a půl, dobrý. Já jich potom vlastně musel rozkládat. Tak. Malá potvora. Někde tady po výše. Já tě slyším, ty mrcho. Bohužel tě on nevidí. Aha, výborně. Tady je to zlaté, že to si vezmu. Oh. Teď už mi něco přišlo, zase jsem byl hodně mrtvý. Tak, za to máme. Já koukám ještě uhlí, to jsem předtím ani neviděl. Tak. To. A mě tady nikdy neodkryl lahu, protože mě tam něco schodilo k spodně mrtvé. I když jsem se možná dostal ven, no. Kde jsem se jí dostal jako? Kde? Ech, tam to ještě někam vede, co? Tak to dáme tohle ještě. Tamhle nahoře je chodba, tamhle je chodba. Tamhle je chodba. Mám tě. To si nevím, že myslím, že tamhle ti netopí, pak jsem si uvědomil, že to je zelený. Tak. No jde, jdeme jít. Jau! Mrcho.
Kvůli dobře jsem se velké, mě to hitlo zezadu. I'm back it. Ale se tam musíme jít, co než tam mě přijou další. Teďka tady nic není. Je fakt nic není, jo, tamhle to je nahoře až. A tady prokypuje voda. Takže ještě budeme se plavit přes vodu, no tady jsem mám radost teda. Se ukažte, až já vám zase omezuju spawnování trošku. A pozor. Tak. A pozor. Haha, blbec. Au. On není zase tak blbej. Aha, on tam je obsidian, myslím, že... Čeká obsidian? Nejsem to vždycky říká někde. Nejsem. To je jedno. Tak. Jdeme nahoru. Blbejda tady zatím nechám. Ten nijak neotravuje. Víš, že si bude pískal, jak se tam pro něj vrátil. S mečem v ruce. Co se stalo na to? Počkej. Nechoďte na mě dva. A nevím, koho mám chytovat dřív. A, tohle jsem se nadřešil. Tak. Jau. Mně tady nikde není skeleton spawn, nebo to ještě bude na půl hodiny s nima. Nebo vůbec nejdu zabíjet. Jau, ty mrcho. Dobře, ježišmarja, tam je monster. Takže si skupnu toho, že tady jsem mám fakt radost. Au. Mrcho. Ty jsi umřel? To tě odhodil z naději, že tě umřeš. A on mi dáme tam nějaký bugnutej, počkejte, já ho odbugnu. A je to, už není bugnutej. Měl by mi ještě poděkovat za to, že jsem mu pomohl se odbugnout. A tady teče váma. Tak, co se mi tam jít, už se tady pro železo a uvidím, jestli tady něco je, jak kašlu na to. Poukáš. O! Fuh! Tyhle. Co si pár nahoru, tu tam je a... Počkáče, nevyhodit si hlavně něco důležitýho. Ale třeba nepotřebuju, tak. Na to je ta láva dobrá. Tak jo. Jdeme dál. Nebo spíš jdem pryč odsud. Tam stejně nikam to nevedlo. Tak. Tady jsme měli. Já vezmu tohle. Ironek pěkně. Dojíme se. Jsme v pohodě trošku aspoň. S těma HPčkama. Špič, nechci tě. Já bych se mohl doskočit pro ty expy, já se můžu tam ještě na mě bude něco čekat. Takže chci vytěžit v klidu. Teprve potom se budu zabývat nějakýma expama. Dobrý. Tady jsme to vlastně na druhou stranu prošli, takže... Až bych třeba vůbec netrefil do toho dolu, když bych tam měl ty souřadnice, když bych tam vůbec netrefil, že jsem se je vyskynila. Aspoň něco. Tak, no tak, taky bylo hodně železa teda. No, ještě tohleto. Tak. Kolik je půl druhý, no. A půl hodinu už točím zase. O, už tady vodopád. Tak. Šup. Tady to dovytěžíme v rychlosti. Ať už to máme. Jsem něco nenechal náhodou. Já se nemusím jít podívat. Já bych nenechal. Takže já si nemyká stopnout tady tu vodu, co?
A tady na mě nic nemůže. Počká, jsem říkal, že jsem schotím do těch čtvrtě, že takže se mi jde spavnout. Přece jenom tyhle ty XP si zaslouží. Tady ty souboje byly docela ostrý. Tak. A ještě budou kouka. Tam ještě pavouk. A to mě, on mě zatím neví, že to je dobrý a já teďka zastavit tady tu vodu. Lav nahoru. Ty krás, tam vlastně ještě byla ta láva, k ní musím ještě. Ježišmarja, tady toho je velký, to je ohromný. Máš, že to dělám jako posuně, to zase dotočím v timelapsu, daj to. Tak teď o tom ukončím a doprozkoumám tohleto v timelapsu. Dost silně nad tím přemýšlím, jako to bylo tenkrát, ten timelapse v těch dolech, tak. Au. Kdyby to mě nevěděl, ten se ani nevystřelil vůbec. Když jsem počkal. Jste strážili uhlí, bohužel jste docela blbá stráž, protože jsem vás překonal a uhlí vám vyčoruju. Minecraft vás tady nastrčil, abyste to hlídali, ale neuhlídali jste, chlapci. Neuhlídali jste. A za to na konci, no paráda. Za to už jsme hodně dlouho nenašli. Tak. Tak. Tady se zbavíme nevytečností, protože se musíme vrátit do téhle tý chodby. Takhle se to jak vůbec spawná, neotravuje mě to. No, a všechny tyčky, co jsem měl. Aha, jsem měl ještě stack torčí dokonce. Já to musel jako předělat, abych o těch torčích věděl. Musím ty torči dělat zbytečně tyčka. A co, aspoň se do zásoby. Teď je hnedka spotřebuju. Přiměstuju osvětlování torč každých 5 bloků, sakra. Myslím se, že bouchne. Dobrý, jsem se ani nehytnul, teďka můžu dřív. Nejsem s tím hytnout vůbec. A ten mi nebouch. Ten neměl na to sílu, aby bouchnul. Tak. Kam jsem se to zase prokopal, pane bože. Dobrý, tady aspoň konec. A akorátně ty torčky sem vyšly, těch 12, co jsem měl, nebo kolik jich bylo, 12 jich bylo, ne? Tak. Tak. Máme celkem to železa, ty vodě. A tady prokypuje voda nade mnou. Pavouček, počkej, jsme teďka možná obešli, počkejte. Ten kapojám, jak mě zabiju tohle. Ježíš, ty by ho tak chtěl splavit. Jo, pojď splavo. Sakra, byl moc malý prout. Je, ještě tady ten blbec. Tak. A jdu se podívat. Tak, ten to tady neplete nahoře. Aha, neobešli jsme tam, mysleli to byl ten samý pavouk, na který jsme se... A jo, obešli jsme to, hele, tady jsme předtím byli. Tak je to dobrý, takže... Už je takový jak švorietu, jak to tady futve. Jestli jsou tady hodně velký. No, tak váhu jsem si myslel, že dneska jsme mohli všechny ty jeskyně proskoumat, co tady mám o tom papíře. Jsme teprve u první chodby v těch prvních jeskyních. Poprvé nám to vůbec nevyšlo ten port. A teďka. Teď to je jaký odsazení. Tam to ještě je nahoru, sakra. Tohle to. Proč je to tady jak velký, já to nechci tak velký. Tak. Tady hodně štěrku. Bože. Prostě proč to tady je tak ohromný, můžete mi to někdo říct? Zaskočím tam. Zaskočím tam. Dobře, já už ani na to nemám. Tady stopnu akorát tu vodu ještě. No tak to se mi teda hodně povedlo. Proč si nespáchní, dobrý. To se mi teda zase něco povedlo, tohleto. Tak. Máš po ptákách. Ježišmarja, proč to vede furt někam nahoru, proč to vede někam nahoru pořád, proč to nemůže prostě končit? Kde mám ty perly? Tady. A tě využiju, tak pojď. A, odkaď. Já to věděl, že bude nahoře. Ale vůbec jsem ho tam neviděl teda.
No tady oni budou mít aspoň trošku je uslyšet napřed, sem přijdou. Tak. Marně. Vidíme tohle železo ještě tady v rychlosti nahoře. Jo, tady jsem nechal uhlí, tady jsem nechal dole lapis. A ten už se mi nevejde, že šíp. Pardon, přišlo docela nečekaně. Říkám, právě jsem si myslel, že jsme to dneska mohli zvládnout za jeden díl. Byla to hodně bláhová myšlenka. Čím díl tady jsem, tím víc si uvědomuji, že to možná ani nevíde na ten timer, že tady to ještě ty jeskyně, ten průzkum jeskyní bude ještě možná na další díl nějaký. Já bych tady chtěl ne, co nejvíc udělat, když jsou prázdní ty nekonečné série, chtěl mít kaj dost času. Že bych to chtěl co nejvíc toho udělat prostě. Jaký jsme teďka biomu? Furt ta poušť, jo, tady je furt poušť. Tady to prozkoumáme, tady je ten kousek a tady je luk, ještě koukám. Endermite, no. Nevím, co někde je. Teď mě nezajímá, neobtěžuje mě, tak mě nezajímá. A plný inventář opět. Takže jsme šli craftit další bloky. A ne, dobrý, já vyhodím kosti a vezmu luk, no to je pěkné. Ještě mi zkrašil takový rozbitý. Vidíte, tady nic. Tady jdu nahoru. Nebo co na mě přišel ten skeleton, tak už ať na mě moc nic nepřijde. Tak. Prosím konec, prosím, ať už to tady končí ta chodba. Díky. Díky. Ne. Další. Poč. Jo, proč je toho tady tolik? Já jsem to uhlí neměl kopal, no, jsem to vlastně si mohl už teďka po tom železe. Jo, snad nechce. Tam nechci dolů. Tady už mám zase plno? Ne, mám furt plno. Spider Eye, nechci. Inventář se nějak hodně rychle plní. Možná, že si už tu základnu neudělám někde tady v těch místech. Nechci tady sebrat dolů ty věci. Myslím, že už jsem tam někde byl. Ah, výborně, tam jsou dva točky, že tam už jsem někdy byl. Kurňa, jsem ho nemohl hitnout vůbec. Ale vůbec jsem ho nemohl hitnout. Mrcha. Dobře, že tady... vůbec to tady nepoznávám, nevím kde jsem. Možná si to poznám až budu, ale teďka vůbec nepoznám, tady jde zhora. Je železo, a viděl jsem ho tady někde viděl poblíž. Tak, tak. Ale nic není jde. Zombík. Tam to je asi bub, co? Asi není načtený čank nějaký. Tak pojď. Já se na to počkám. Dělej, nezdržuj, nemám čas. To je si ještě pro smrt. A je to. Další ložisko vytěžený, teď si jdeme sem. Proto hop. Plno zase. Vyhodíme šutry. Pro máme dva taky šutrů. Další zombík, tak pojď. Už na to čekám. Ale zatím nejde, že je to dobrý. Železo.
Pak nevím, kam mám jít dřív, ty krásy. To je fakt ohromný, tady tenhle prostě mám všechno zase. Takže možná mohl nechat puštění zůvenice, aby bychom se dal pot na ty místa, kde jsem nebyl. A to už je teďka jedno. Tak. Šutu tady je hodně, ale se dá dělat. Tady za chvilku budu muset kraftit bloky zase. Tak. Dobrý. Tohle bychom měli. Tady zacpem tu vodu. A já nemám šutry žádný. Nic. Třeba jsem tak šutu, takže se tady vezmu ten stack. Počkej, že tak. No a tady jdeme kraftit bloky. Budu si chtít aspoň tady těch 60 nechat na torče. A mě to nevyjde, sakra, mám moc toho. Mám toho moc, tak, takhle. Ah, tak, tak, měl by to teoreticky vyjít na stejno, takže... Tak, nevyjde to. Teď už to vyjde. Tak. Opa, je to. A máme zároveň i šutry. Uf, už jsem se tady zase co ne. Jsou šutry, tak pojď. Dobré, tady to spojíme. Co to dělat? Lávu a... Já musím vykopat železo. Tady to je ohromný důl? No to je ten stejný, co jsme našli předtím. Zase tady pro jistotu dáme 3 a 2. Když by to náhodou ten stejný nebyl, byl by to nějaký jiný, ale já si myslím, že to bude ten stejný. Aha, někam jsem se dostal. Do toho jdou. Spadlo mi tam něco důležitýho, ne? Takže to tam klidně nechám. A pojď sem. Pojď sem. Nezdrhej. Vůbec, došel do rohu. Sem. Všechno chci, všechno bude moje. Ještě dneska. Budu se muset koukám dojíst, takže se dojíme. Tak, a kam odjeme a kam? Zase. Já nevím, jestli tam chci nahoru chodit, tady tam asi nic nebude. Možná každý tady čekají zase problémy s monstrama. Ježišmarja, proč je to tady tak ohromný, můžete mi to někdo říct? Proč prostě ty jeskyně nemůžou být krátký a zakončený? Někde, proč to musí jít kilometry daleko a milion odboček to musí mít? Tak, konec. Děkuju. Dalších 50 let se s tím ještě zbývá. Neříkám, nemožný to je projít všechno. No to čím 51 minut, no to mám zase radost. No co, tady ten díl se asi bude trošku delší, no. No to vůbec se zblázní. Vy ty další díly máte rádi, aj. Tak. Teďka kudy? Vpravo nebo vlevo? Nejdřív vlevo. Tady vypadá, že bude končit, ano, děkuju. Jdem doprava. Kuba začíná nějaká hráče, já jim to zasílim. A ona je na stovku, no tak nezasílim. Tak ono se třeba rozehraje. Třeba ten začátek je jenom tiší, ne? Neznám ty hudby. Tak. Jasně, tady ta. Stranu.
prosím konec, dokonči se. OK, tak teďka konec, prosím. Děkuju. Takhle ty východ by měly vypadat všechny. Ale že nevíte kam dřív. Tady bude spawn podle mě. Zabíky, se tam musím dovolit dostat. Jo, ale jaká kudy ty krásu. Šli jsme tudy. Tak tady ne. Říkejte, že tady to bylo, nebo tady spawn. Neříkejte. To úplně blbej, chceš abych tě zabil ještě? Tak, nic, tady uhlí, tady uhlí, a to je všechno, tady ještě uhlí. A dál nic tady. Ne, tady nic, tady kolik jsem o tom přišel, to bude ještě sranda zjistit. No nic, dělat, počkejte, já jsem se napít. Tak, dobrý. Tak, skočila někam rychlosti. Já jsem teď jsme to vlastně do tady prošli, takže teďka jdeme... Kam mám teďka jít vlastně? Musím se tady, to vypadá, že nějaký světlo. Aha, tady je ten důl, proto tady je světlo. Já jsem se zasklí, ne? Jo, jo. Nebo jestli jsem se udělal screen toho dolů. Nevím, třeba tady je na ten samý důl, ale jestli ho taky to asi hodně velký. Nebo se mi tam zdá, že tady bylo to prostě na tak malým místě. Tak malým prostoru teda spíš. Já se mi zdá, že to je hodně velký už. Třeba tak velký není, ale tady je prostě hodně rozcestí. Skinní, takže se mi to může zdát, že to je ohromný, ale... A tak. Dolů nic nespadlo a mě došly torče. Pěkný, takže tak. Já mám to dřevo tady. Tak. Takhle. Dáme si stack. Hop, dobrý. Tak. A nic. Že zkusíme sem. To je doprava. Dobrý, tady nic není. A už tady ani nic nebude. Jako jsme tam už osvítili, takže tam si nemá nic spawnovat. A jdeme dolů. Prosím, za rohem konec. To tady je železa. Huh, dobrá železná hezky. Omlouvám se, ale to jsem musel. Je to železa, je fakt hodně.
toho je to uhlí, pojďte se kolik těch, to je velký, ty krása. A někdo šáhnu dolů už. Tak. Už jsem musel hodit normálně torčko, ať se tady nic nespawne. To je ohromný ten prostor. Ty vole, jak to je velký, konečně. A já mám zatím plný inventář ještě ke všemu. Takže co hodíme tyto krákosti, jo. Pak tady vidím takový jeden blbý bílý blok, takže ten teďka to hodíme taky. Další slot v inventáři volný. Když jsme nahoře, si vytěžíme tady to železo, co jsme tady sklínovali. Prvně. Pojď a poslední nás ještě, tady je na sklínu. Tak, a je to, máme. Další chodba, máme na kde jsme byli. Jo. Byli, tady jsme byli, kapřeně, že teďka jsem přišel, asi tady odsaď, co? Ne, tady odsaď ne. Já mám, co jsem vlastně přišel, jak jsme teďka spoukali. A jo, co jsem přišel. Tady se ji vrátíme. Jasně. Tady je tohle. Teď jsme přišli z tohohle směru, tuším. Asi jo. Jo, tady jsme koukali na ten důl, to vím. Tady je ten důl. Takže nahoru, podle mě. A já už jsem ztracený. Vyhodit to očko, to tady nemáte. A tady po mně nic nebude, ne? Tady nic není. Co tady? Ne, tady jsme se plavili nahoru, takže tady taky to není. Takže bychom přišli z té druhé strany. Počkat. No co, když jsme přišli tady po té hlíně? Když to mi taky přijde, jako, jasně, tady taky bylo ta hlína. Ty hočka, jsme přišli. Přišli jsme nějak ze zhora sem. Jsem koukal ještě po stropě. A o stropě nic není, že? Tady? A já jsem ho vzdal. Dneska jsme mohli přijít, tak možná tady odsaď? Ne, odsaď jsme někam, tam jsme někam byli. Hej, odkud jsme tady přišli? Čekejte. Tamhle jsme přišli, tamhle to nevytěžení, takže to tam jsme přišli. Odtud. Tady jsme, co jsme přišli, jasně tady to ještě nevytěžený dokonce. Tady to vytěžíme. Místa v inventáři máme dost, takže můžeme v klidu to kopat a nemusíme se bát. Tak. Prdek, já jsem toho se zapadl. Máme díra. Tamhle na jeden bok potřeboval, ale tam je zrovna díra. Nic, nic, dobrý, tady to vezmem. Jo, tady to je celý ještě nevytěžený, odsad jsme přišli předtím. Vidíte, jak jsem to dokázal ztratit. Tak by řekl, že jsem si to mohl pamatovat, takový kousíček. To tam nějak daleko to nebylo. Přece jenom jsem se tam dokázal ztratit. A co uděláme mini základ docela. Já už nevím dát, co dávat. Takže... Tam položíme ty čisty. Vyskočím tady pro tohle, co tady nespawné. Nahoru ještě tady je. Tak. Kopu si tohle železo. A jdeme si tady screen základny. Souřadně z této základny. Tady by to vážně našel redstone, určitě lapis. Tak. Za to už mám půl stavku zlata, hodně železa, miliardu železa. Uhlí si nechám, dřevo si nechám. Železo se můžu dát, tohle se můžu dát. A zbytek si asi nechám. No, kolik to je železa? 1, 2, 3, 4, 5, skoro 6 stavků železa, no pěkný. Počká, že? Tak. Abych věděl. Potom. No protože jsme to tady prošli nebo neprošli, když se nejsem jistý, že jsme to tady prošli. Tady jsme dozadu poprošli, to asi by. Jo, tady jsme skákali, tady si to vybavu, že jsme skákali. Pozor, jasně, že jsem tam skočil, že jsem tam došel jídlo. Tam je neosvícená chodba, myslím, že ještě tady tím směrem, nějaká neosvícená chodba. Pozor.
Jasně. Ou. Pak odkaď. To je jedno, kašu na něj. Kde jsem viděl tu chodbu? Tam. A tady to ještě nevytěžení, takže když budeme tady to dotěžit. A to ještě nepočítám, že jsem tam měl něco u té lávy. Ještě nějaký věci. Který jsem nevytěžil, takže nějak musím najít potom cestu k té lávě. Což bude ještě hodně velká sranda, teda jak vám řeknu. To už vůbec nevím, kde to bylo. Tak. Kam tady, to je ohromný komplex, krása. Já jsem tady tu chodbu nevytěžil, já jsem nedošel na konec. Tak nevím. Nebo jestli tady byl nějaký příšer, teďka fakt nevím, proč jsem tady to nevytěžil teda. To je fakt hodně. To jsem nemohl jen tak přehlídnout. Tady to zaděláme. Tady tady něco je. Ne, tady to končí, jak proč jsem tady tu chodbu neviděl? Hele, bude noc. Teďka bugu jsem viděl. Počka, tady ještě něco je. Jasně, tady nic není. A tady ještě něco je. Chodba s uhlí. Minimálně to uhlí tady můžu vidět. Tady takhle je, tak bážka toho nevyužít. Tak jsem to tam dotěžil? Já nevím, tam to vede někam daleko, tam nejdu. Pátu, že asi jo. Jo, tady nic. Tady tež nic, a teď jsme říkali na začátku, jasně jsme chtěli tady do této chodmavé chodby ještě. A další chodbu osvítit, to zpřístupní. Redstone. A já bych našel tu lávu. Ať už náhodou nebo na schvál, prostě bych ji rád našel, protože tam bylo ještě hodně surovin. A jakož to bylo v 11 taky docela cených surovin. Nezahučí, nebo spíš já se tam nezahučím. A pozvěděl jsem si u těla vyukazoval na štěstí souhranice, že se jistě tak můžu vyklipnout na video. To je to nejmenší. Ale s tím, že už máme nahráno přes hodinu, tak... A my se to ještě nechci ukončit, jo, jo. Kalkud se ještě tak ještě pamatuju, kde to bylo. No, ještě tak pamatuju, spíš nepamatuju, spíš doufám, že to nějak tak náhodou objevím třeba. Třeba tudy, že by to mohlo být. Ne. Já si to vůbec nepamatuju. Ukáž to tady. Ne, teď si pamatuju, že jsem myslím zabil skeletona. Tady nic. A tomu obsidianu myslím, že tam byl ten skeleton, takže... Jasně, teď si pamatuju, že jsem šel po těch zombíkách, čili já jsem přišel spoda. Jsme na lávě. Já aspoň myslím, že to je ta láva. Vlastně tady nic není, tady bylo myslím to zlato. Jasně, jsme tady, hele. Jsme tu. Jediný, našel jsem to. A tady vím, že byly dobrý surky. To nebylo tady, ne, to nebylo to. Počkej, jsem se předtím prokopal. Tady je úplně ten začátek té lávy, kdy jsem ji našel. To je tady. Já jsem třeba ještě nechal uhlí nahoře. No, tak to chci ještě vykopat. Jeden bok. Tak sem pojď. Tak. Jdem sem. Ať odsaď na nás nic nemůže přijít, že tady není lava, že tady to není osvícený. No, ale to říkám, už tady je, hele. Ale že jsem vůbec neslyšel. Další. No. Jsem chtěl tam položit ještě tu torč.
Láva. Ano, láva. A tady ještě chodba. Tak. Tady je ta šáva, žájí poliva, si se pár, co tam je. Aha. To je ještě nadějně, tady to... Tady jsme dneska našli a tady bylo pohoda. Jaký jsme třeba tady úrovni? Taky 11, tady by klidně mohl nějaký diabet někde, že? Máme to, co tam je, tam to začne někam dolů ještě. Zajímavý. Ten jeden kámen v tom, počkej, ten nezničím. Tak. A zůstal tam šutr, no, tak. Ale by mě zajímal, kam o tom teče. Ale zjistím tam, protože má tato voda teď spala. Ale počkej, tam je potom ten začátek těch, té lávy. Tam mám aspoň však cestu zpátky a musíme běžet tady přes tu chodbu. Tvar. Vybereme. Tam železo, co tady to dopoleju. Tam je další železo, koukám vzadu. Tak. Oh. Aha, tady to podložit. Tak. Částečně to máme bezpečí, pojď sem, tak. Šup, a je to. Tady to jsme měli tuhle část, tady je železo ještě. Sakra, moucha mě tady lítá. Já, tam se mi nechce. Takže vytěžím tady to uhlí ještě. Než půjdu tam. No to si dáno to uhlí vůbec není vidět. A já, jestli tam to tá vede dozadu, tak já jsem si právě jsem znal, to dotěžil. Tady to jsem... Nedotěžil. To by tady třeba nechal. Ale to si vzím od začátku a že půjdeme tady odsaď. A budeme to těžit. Jo, tady, jsem to, tady bych to hodně nechal. Ještě jsem to neudělal, nevrátil jsem se tam tudy. No ještě, tady jsem si třeba to všiml. To je kufičí. Ten průvan tady je. Uvažuji, jestli mě zavřu ještě v okno. Takže venku je teplo, kolik je venku? Venku je... No 23,2 stejně jako tady v pokoji. Takže... Tak. Tak. Tady, to před něco vidíte. Já to vyjočím, takže... To prdele, fú, teď jsem si to všiml, kurňa fix. Chytil jsem to a tam potom hnedka zajdeme, že to vede takhle obklikou, he. Tam za chvilku se dostaneme k tomu. Hodně redstoneu, tady je hodně redstoneu. No všechen. Tady je další redstone, další železo. Máme koukání za to, dokonce jsme nechali. Tak. 30. levo. Fuh, teď jsem se jako něco dokupu do lávy. Fuh. Nebezpečí, nějaké kopa pod sebe. Hodně zlata, ty krása tady je zlata. No. A to na 5 kousků. 4. Je vlastně. 5. Jo, 5. No, tady vyhodíme tady ten hnědej blok. Granit. Je, to bylo. Se nehozilo. Tak. Tak jo. No, tady to. Ještě zajdeme sem. Ne, tady to jsem doprošel, nedoprošel, no jsem říkal, že jsem nechtěl dozadu, co asi si nevypadá kam vede ta tady, jestli tam jsem byl vzadu nebo ne. Proč došli, takže počká, že já než tady to poleju. Hm? Co
stoupnout, kdyby mi něco přišel rozdát, tak ať hnedka se střelit do toho, ale mám čas ještě zareagovat, tak. Ne. Tak. Tak. Čím zkvetaná. Ano, jsme tady. No, je to vlastně jsme. Ne, no, tady je hodně věcí toho železa. Jasně, už kde jsme. Dobrý. Takže jsem na to železo taky několikrát koukal, tady na to. Co to teďka právě vykopal. Tady něco ještě? Nebo není, tady už. Ještě tady ta chodba. Já se vám přece jenom zajdu pojď, přece jenom tam aspoň ten redstone. Je. Yeah. Oh, ještě jsem ho udělal šostit mi. Šmejk, pojď sem. Sakra. Mám dropy zůstanou, ale XPčka končí vám, no to snad ne. Pozor, co je tady? Tady prosím, že... Jo, dobře, jsou torče. Jasně, to se tady furt motá do kolečka, ty krása. Tady kolem ty lávy, tady je všechno do kolečka protkaný. Co tím výpad, on se tady nikdo nestratí. Ani se tady nezapomenu, tady to bych taky mohl vytěžit. Jo. Jasně, tady je tohle, takže... Teď si už tam rozhledu pro ten redstone, co tady měl. Ano, pokračoval v té jeskyni. Ten byl kde? Tady, ne tady. Aha, jasně, chápu. Za to. Plní, tam je creeper. Koní, vyfnul jsem si ho krásně. Pozor, ale nějak nebouchne u toho zlata. Dobré. Hezky jsem ho podtěl tím mečem. Je, fuh, jsem se, že tam to zlato vyteče, pozor. A nějak někdo to nevyteče. Láva nespálí to. Třeba proskoumaný a že ta, tím pádem to tam už nemusím chodit. Kdybych tam prostě viděl, tam mám točky, jsem se tam teďka třeba dneska někdy dostal, já ani jsem si to neuvědomil. Tak bylo celkem dobrý. Já můj dip sem. Ještě je. Jej, chuj, ty lávy, potvoro. Co tam má ten vůbec? Aha, on tam zapadl. Čekejte. Aha. Ty já zastoví to ty hlavy ty XPčka do háje. A mě, že pitomý mod dropy, pitomý nějaký rozbitý luk tam zůstane. Na těch bokách. A XPčka mě vlítnou do hlavy. Konečně. Já jsem si říkal, že na ně dneska narazím. Paráda. Aspoň 8 bych tam mohl být těch rut. Creeper. Ale. Tak. Hodně zlata tady je a teď jsme na druhé straně, jasně. Ale,
A dal jsem za to nějaký další a šel jsem věc to. A jinak to tady vytěžit. Tak. Paráda. Ještě tady to jedno. Tady to hnedka vytěžím, jenom tady se ještě pár vzadu. Vlastně tady ještě uhlí, tady jsou ty... Počka, odkud jsem to přišel teďka. Vlastně tady odsad, no. Nic. A teďka jsem si říkal, že dneska narazím na diamanty. Fuh, fuck. Teď se bojím tady to odkopat, protože se bojím, že mi to spadne, ale vidím, mělo by. Ano, mám to. Zachytil jsem ho. Prosím, mám takhle jeden bok, jenom jeden bok, prosím. Děkuju. No dobře, jsem se musel kopat někam dál do stěny. Tak. Jsem to sebral? Jo. Kolik místa, no už moc zase ne. Ale můžem craftit. Tak a tady v té chodbě myslím byla ještě někde po straně nějaká láva, tam bych se ještě chtěl podívat. Minimálně si dáš tak aspoň natočit. Na video. Tady uhlí. Čo tady tolik? Pojď. Těž. Redstone. Hej, ty krása. Prostě chtěj kopu jenom před sebe, že tady to je fakt hodně. Já plno. Půsta ku redstonu. Netopér si tady zase někde vzal. Já co tady byla tady, já nechci ještě někde lába, kde je? Tady je. Ach, takový jenom malý políčko. Už není. Tak. Uch, tady jsme to dále dotěžili, takže... Jsem si uvolnil místo už na ty diamanty. Ha. Výborně. Nebo to je v cestě na chodu, jsem ani nevěděl, že tam je, že jsem se ani nevšim. Takže to chci tady kolem těch diamantů osvítit, nic odsaď nemůže nic přijít. Pojď. Na to tu nakopete diamanty, ale za to vám přijde creeper. Zabije vás, ale ještě zničí ty drobky těch diamantů. A, to jsem přesně věděl. Tady to bude to samý, ne? Podivu, ne? Podivu jsem to za to zachránil, oba dva kousky. To taky dneska nebudeme mít málo zase toho zlata. Tak, podíváme ho. Ten jeden kousek, co se bugnul nahoru. Tak. Tady teda nemám žádný diamanty, ale mám zase plný invent. Ach jo, co udělat? To oni ve 59 čutru. Diamanty jsou cenější, šup. Máme 9 diamantů. Z 8 kostek. Teda jako nic moc, ale... I to se cení. Zap to asi hnedka vezmeme, jenom to tady chci polej, tady tu lávu je všechny. Kdyby jsem zase měl na mě něco ze zhora někde skočit, tak ať... Mě to ještě neodtrčí do lávy, stačí, když tam mě skočí jenom. Kdo? Dobrý. Co se tak trčí, šup. A hlavnou tady položím někde krafťák a dáme zase kraftit.
koubloky, tak jo. Krafták teda, hop. Točeně dej a jdeme kraftit. Jo, vždycky tady mělo být osvícení, takže nic by mě sem přijít nemělo. A když tak bych to měl hodně dopředu slyšet, že to sem jde. Tak. Tak koubloku, další, už asi třetí dneska, zase. Kolik zlatá 19, druhé ještě půl staku, jestli nevím, viděl, já tady je to uhlí. Druhé půl staku, tady mám 19, takže další 40 zlata už dneska, za dnešek máme. Což je taky pěkný. Protože zlata se určitě hodí, sice teďka přesně nevím na co, určitě se něco někdy hodit bude zase. Minimálně tam můžeme mít do sbírky. Všechno, jdeme vytěžit, dáme to ještě tam, myslím si, že to pomaličku bude všechno. No, se tady můžu podnout na ty úřadnice a jít na tou druhou chodbou, co tam byla. Tak. Tady to je furt jenom ta jedna chodba, kterou jsem odbočil na začátku. Ještě nepočítám, že tam byla druhá. Tak. Ví, šup, šup. Další diamanty, no. Paráda. Hodinu nic a teďka během 20 minut už vynalazí ještě diamantů. Normálně tam jsou zase 4. Co takhle vidím, jak tam bude ještě víc, no tak tam bude 8. No tak, když pro ně máme připravený slot, tak pojď. A jaká hodí máma, ne? Tak, máme je. Kolik? 20, no. Měl jsem jich no, 11 jich teďka spadlo. Teď jich bylo 11, že předtím jsem jich měl 9. 11 jich teďka spadlo. To vytěží železo. Tak. Šup. Šup. Tady něco není. Čili tady ten kousíček máme teda, jasně, tady už to všechno máme, co hodíme jenom točku jako okolí světlo. To výborný. Tak. Ještě to vždycky třeba můžu hodit točku, ať je dobrý. Tady pojedu to na ten zbytek a jdeme dáme za tu přepášku. A i za tu. Tady pojedu tam na ten zbytek lávy, tak a lávu máme veškerou povětou. Výborně. Jdem sem. Dostali tu vodu, vytěžit suroviny zase, klasika, teď už to znáte. Ale ta voda zase teče úplně někam z háje, úplně. Šmrna, odkud to zase teče, to zase úplně někde, úplně zdaleka. Takže od někam zase z povrchu, ne? Tak, schody provizorní. No ty kráso. Někam zase teče z povrchu, tamhle creeper koukám. Honem, honem, ne? Uf, huj, krása, debilní voda, fakt. Jak? No počkej, spadni dolů. Tak, jau. Taky proletíš, počkej, já ti dám. Jeden, jeden druhý. To je vlastně někde ten creeper, co? Aby nám je taky nevlast. Jau. Ty krásnou střílí nahoru odudy. Co myslíš, mejde? Já si pro toho creepera, počkejte. To! Ty vole, kolik těho hitů, ty kráso. Jsem mu dal 3 hity takovým mečem a neumřel prostě. Fakt jako nechápu. 3 hity takovýmhle mečem. Prostě on neumře. No jako co, a creeper neumře prostě, no tak jako co to je.
A ještě mi tady odbouchnu ten schod. Já jsem to dost odbouchnu. Tak pojde jí, tak se mi doplní HPčka po tom blbým creeperu. No, jako dostává celkem zabrat. Co si budeme povídat. A není to nic, co by to nezvládlo. Rozhodně tomu nehrozí zničení. Když třeba se železným brněním, už by byl velmi dávno mrtvý další creeper. Smrt. Ne, prostě jak to je zase bouchnout, tyhle, když byl daleko ode mě. Jak si zase mohl dovolit bouchnout? Ne, já už tady na to nemám. Tady dotížím tohleto a... končím díl. Už to je fakt dlouhý. Teďka aktuálně nahrávám už hodinu a půl zase. Tak. To jenom dovytěžíme v rychlosti, to tady projdu. Ach, souřadnice mini základně vyskrinovaný mám. Tady to se bát nemusím. Tady se jdu dolů. Končím to, ale zložím to třeba na večer nebo zítra uvidím. A teď bude mi čas. Stejně je půl třetí už. Za chvilku budu točit se Sobtěl ještě video. Nebo vlastně se Sobtěl s Lenim. Se Sobtěl jsme začali včera. Tak jo. Třeba to tady takhle. Tak jo, jak já to teda pro dnešek ukončím. Děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam zaplníte o hodnoti, rád se vaše hodnocení přečtu. Musím říct, že dneska toho teda bylo fakt hodně. Je ten díl celkem už dlouhý, aktuálně tady mám na stopka hodinu, 30 minut a 10 vteřin, tak jo, čili já vám děkuji za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, příští díl zase tady v tom budeme pokračovat a zase někdy, ahoj, teď šíp, teď mám v ruce a už spawnu.